Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Štoček. Pan Štoček, kdybyste to náhodou nevěděli, je vyšetřovatel prvního oddělení, bývalej. Detektiv, ne vyšetřovatel. Detektiv? Ježiš, a jak je v tom rozdíl? Vyšetřovatel víc píše. Jo? A detektiv? Detektiv, ten prostě schání ty svědky, běhá venku. No ale tak vy máte za sebou vlastně bohatou kariéru. Protože vy jste u těch velkých kauz od 90. u většiny byl, nebo minimálně jste byl na tom prvním oddělení? Byl. Já tam byl už někdy od 80. let. Už v 80. Ano. Takže vy jste zažil ten nástup 90. Zažil. A to pro vás muselo být docela fofr, ne? Ta totalita byla taková spořádaná, protože se všichni báli všeho. To byla spořádaná, no a pak najednou to začalo, že jsme se... Nestačili divit. Nestačili divit, jo. A čím to začalo? Pamatujete si třeba takový úplně první nástup nějakých překvapení? Jako co vás překvapilo vyloženě? Tam mě překvapilo spoustu věcí, ale tady se to tak vemu zpětně. Tak mě třeba překvapilo, že se legalizovala prostituce, takže jste šel po Václaváku a... Tam bylo to tam jak na Železný Rudě, že jo? To jsem chtěl říct. Prostě začalo to, pak ty holky dávaly ty rohypnoly do pití, takže tam jsem vlastně já prvně registroval... Jako novinky. Novinky, jo, tady to. A počkejte, ona když mu dala rohypnol, tak oni vás volali, že tam zůstal ležet někdo někde, nebo jak? Já se to většinou dověděl ráno, anebo když to bylo, když to byla... Ten člověk nepřežil, což se taky stávalo, že upad někde do louže, nebo jo, prostě selhání srdce a podobně. Tak jsme na tom jezdili jako v noci přes den. No a jinak jsem vždycky ráno už šel za technikem a říkám mu tak, hele, kolik zase bylo. Jo? A to byly úplný tragédie. Já na tom vlastně začínal v těch 90. Ale promiňte, jak to bylo s tím? Ona mu dala rohypnol do pití. Ano. On to vypil, ztratil vědomí. Ano, usnul. Usnul. A většina usnula, probrala se pak? Probrala. A to mě zajímá ten moment. U toho jste nebyl někdy, když se probral? Ne. Mě hrozně zajímalo to probuzení. Hejte, tam třeba, co se tohle týče, tak já dneska to přiznám, je to promlčení, jsem dělal i pod vody. Protože takový tatík od rodiny... Já bych kvůli vám nešel k výslechu ještě. Tatík od rodiny, manželka jela do lázní, jo? On si tam pozval dvě nějaký rádoby atraktivní, no, oni moc atraktivní zase nebyli a dal si s nima kafe a než se probudil, tak měl komplet vystěhovaný byt s nábytkem. A teď teda, jak to legalizovat, jo? Mně fakt bylo těch lidí až líto. Tak jako jsem... i skříně třeba? I skříně jsem zažil. A to by nebylo špatný, že by člověk tohle udělal, když potřebuje třeba vyklidit něco? To že by využil tyhle holky na to. A já jsem jim psal těm muskejm, nenapsal jsem, že si vzal šlapky do bytu, ale psal jsem, že prostě to bylo vloupání. Vloupání. Dal jsem mu to jedno usnesení takhle bokem navíc. No, mě jich bylo až líto, protože... No, to chápu. to bylo složitý, no. Takže to tak bylo denně. Tohle. To bylo denně, no tak to byl takový vstup do nové epochy. No, ale vy jste pak dělali ty hrozný kauzy, orlický vrahy a tohle, že jo, všechno. Pak to začalo, no. No, ale třeba ten výslech, tak to se člověk jako učil někde, nebo školil, nebo jak se to dělalo? Já měl dobrý učitele. Já třeba jsem... Do výslechu nezasahoval, ale tak nějak jsem si tam seděl nebo s povodeřením a sledoval. Jako sledoval, jak on k tomu přistupuje, jak se ptá na ty věci, jo. Prostě... A jak to dělali, jako?
Ono teda po každém jinak asi, podle toho, kdo to byl. Každý skoro jinak, ale většinou musíte, nesmíte zesměšnit toho pachatele, i když je to třeba mravnostní delikt, nějaký mravnostní vražda, sexuálně motivovaná, tak prostě říkat třeba, no, každý jsme nějakej, no, prostě někdo si předtím hraje na housle, někdo skrákne, někdo si předtím recituje poezii, no, ty holt musíš vidět krev, no, to za to nemůžeš. Protože jsou teda všechny ty tři, co jste vyjmenoval, úplně nový, jako. Ty varianty. No, ale tak jako dát mu najevo takový, jako... Musíte počítat s tím, že vy jste pro ně jediný, komu on se může svěřit. Každý má potřebu, když něco vyvede, udělá, prostě o tom někomu říct. No. Jo, jenomže to, že někoho zabil, znásilnil, těžko to může vykládat rodičům, manželce a tak dál. A on nakonec, když si to srovná, něco možná advokát, a je tomu většinou nevěří, ale zbyde mu ten policajt, ten detektiv, s kterým si může sednout, dát si kafe, zapálit si a prostě to probrat, proč to udělal. No a on dobře. Má potřebu to vysvětlit. No a vy jste to s ním takhle probíral, to chvíli trvalo, ne? Jo, to trvalo. Byly hodiny? 12 hodin třeba. Ježišme. No a pak jste šel domů a vyprávěl jste to doma třeba? No já neměl komu, protože jsem neměl rodinu. Ne? Ale to se nedá vyprávět. No tak to on nevěděl. Já myslel, jestli, protože třeba taky, jestli někdy myslíte na to, že někdo, koho jste vyšetřoval, nebo jste vlastně dělal jeho kauzu, že se vám bude chtít pomstit třeba, až vyleze. Taky jsem to slyšel. No ne, jestli na to někdy jako... tak člověk pomyslí. Že si třeba přečte v novinách, dneska jde Jarda ven, no to jsem tam... Ono, s tím se naučíte žít. Jo. S tím prostě počítáte více. Tak co nevím. Člověk má dělat taky, že jo? No, to... A tak když jdete domů, tak se tak jako to kontrolujete trošku? Když přijedu v noci, tak než vylezu z auta, tak se podívám, kdo kde stojí. To už mám naučené. A to dělám taky, a to jsem nic nevyšetřoval. Nikdy nevíte. A jednou, já ho neznal, jo, ale v tom baráku, co bydlím v Dejvicích, tak nějaký soused o dvě patra níž se opil a ztratil klíče. A teď asi ráno v 2:30 postával takhle na rohu, jak je špejbla Urvínek dneska, tak tam postával na rohu a teď viděl, že já jsem přijel. Teď já ho viděl taky a vidím, jak on na mě kouká, zase si stoup, říká, sakra, pozor. Jsem vystoupil a jdu takhle napříč křižovatky prostě do baráku. A vidím, že on se taky utrh. Jo. A teď prostě jsme se takhle jako pomalu scházeli. A... Já bych měl takový je a zase vyšel zpátky. Jsem zapomněl. Ne, já jsem myslel, že bude odemčeno, je to stihnu. Jo. Jo. Tak dvoumetrový kroky, že on je začal dělat taky. Taky. Říkám, to je v pytli tohle, to je nájemnej. To jako... Ten je nájemnej. Ten je nájemnej. No, tak to je hrozný prostě... nájemné a nájemnej. Takový, taková malá změna, takový rozdíl v životě. Tak jsem... Prostě jsem ho praštil, no. Prostě ho praštil. Jako prosichr prostě. Že jste na to čekal? Pak mě nezdravil po celou dobu. Vy jste chtěl, že by vás ještě zdravil, jo? No ne, já jsem ho zdravil, jo, prostě když no, jsem no tak to chápu, potkal, ještě jste se usmíval dobrý, na něj, ne, nazdar. Přesně. On měl no, doma nehodu, on... ještě dostal na držku a ještě se měl usmívat. On ani neodpověděl nikdy prostě, ten zapouklo hubu. A vy jste se sešli u těch dveří a tam jste mu jednu natáh, jako? No já najednou, furt jsme takhle šli, takhle jsme byli to a najednou já potřeboval teda na dveře. No. A teď jsem ho neviděl. A proč on tak nešel s váma, to on neví. On si mi stoup dozad, jo. A on možná chtěl do baráku, že mu odevřete. To chtěl, pochopitelně. Ale... On ztratil klíče. Ztratil klíče, prostě... chudá. Ztratil i důstojnost, dostal na držku ještě. On zřejmě házel kamínky do okna, jo. Jo, takhle. Takovýho, nikdo mu neodevřel. Na mostá za váma, abyste se otočil a jednu jste mu natáhl. No, taky. No, to jste dobrá k tomhle. Ale... A vy jste teď napsal knížku?
Já teď napsal knížku tadyhle se známou Lucí Bechinkovou. Aha. Prvotina je to. Ano. Já jsem nikdy nepředpokládal, že budu psát nějaký knížky a podobné věci. Tak jsme to zkusili. Lucka má teda zkušenost už nějakou teda s psaním. A s Luckou ale... se píše dobře, ne? Píše. Ale takže... to se jmenuje Vrach je v každém z nás? Ano. Jo? Já vám ji věnuju. To jste hodnej, děkuju moc. A opravdu, ono se to říká, že vrach je v každém z nás a jsou tyhle ty instrukce nehádat se v kuchyni kvůli nožům a tak. My teda s Ivankou to dodržujeme. Že když my tam začínáme a hned jdeme na hřiště jako jinak. Tak. No, ale... protože někdy ta vražda je jenom z takového emočního... Afekt. Z afektu, prostě, že jo? To jsou emoce a jako těch je hodně takových vražd, pak tam leží palička na maso a je malér. No, ona ji už je naštěstí nevaří, takže u nás to není. My vlastně jsme v kuchyni minimálně, no. Ale zase lepší být hladovej než mrtvej, ne? Přesně. No tak, pane Štočku, to vám moc děkuju, to si rád přečtu. A to jsou vaše kauzy, jako, co jste, jako vaše vzpomínky. Vyloženě to, co jsem dělal. Nepsal jsem žádný cizí, ale jenom to, co jsem dělal. Je vynechaný Orlík, vynechaný Roubal. A Roubal byl hrozný, ne? Roubal byl škrtič, to bylo to hrozný na něm. On neměl zbraň, nestřílel a on škrtil, on měl takovýhle ruce. Velký ruce, hrozně velký ruce. Já jsem si to málem vyzkoušel. Vy jste si... Jak to? Jste ho nějak dráždil, nebo co? Vesem mu sdělovačku na dvě vraždy. Aha. A najednou prostě ten bachař strčil na výslechovku mě a v zápětí jiný bachař přived Roubala, tam ho posadil na takovou židličku a všichni odešli, jo. Jo, takhle, to je... Bylo před Vánocema, já mu říkám, pane Roubal, vezu vám dárek. Já byste začal noblesně. A on... Mám pro vás Ježíška. Co to je? Já říkám, tady, no, v podstatě. Tady mi podepište do ručku a pak si to přečtěte a tak. A on, ne, to si přečtu hned, tak mi to nakonec podepsal. A teď já seděl takhle asi jako to a on... To čte a já vidím, jak začala dvě vraždy. Jo, a teď to, a teď na mě koukala a viděl ty jeho pazoury. Prostě říkám, ježišmarja, kam teďka? Tady? No. No, tak přežil jsem to, no. No, ale sáhnu po vás, ne? Ne. Ale mám za to, že v jeho představě to bylo tehdy. To jako určitě. Jo. A on všechny ty oběti uškrtil? Všechny. Jo. Známá kauza zapad, zapap, ta dvojnásobná, svázaný, uškrcený. Hmm. A on si jako vyžívali v tom procesu toho mučení, nebo co, ne? No, on byl takovej hrozně mstivej. Jo. Jo, že prostě jeho motivy vražd, samozřejmě peníze, ale taky msta. Aha. Třeba ty dva kluky uškrtil, protože když na nich zkoušel, aby mu na Václaváku z těch stánků před Vánocem dávali tržbu, jo, tak byl neodbitný a ten kluk ho tam napral paralyzérem. A on se ustlal, prostě vyrazil si zub u toho a další věci. A jako, takže to byla vlastně msta, tam oni neměli žádný majetky, prostě to se jim pomstil a dost brutálním způsobem. No tak mě to dneska už stačilo. Jan Štoček.